Vážení diváci, vítejte u pořadu Na rovinu. Víte, několik týdnů jsme vyzývali vás, diváky, ať nám napíšete svoje příběhy a přišly stovky dopisů. Ale oni mají většinou jednoho společného jmenovatele a to je strach nebo obava nebo stud přijít do televize a svůj příběh nám říci. Tak jsme se rozhodli dát dohromady ty nejzajímavější příběhy z vašich dopisů. A tady ve studiu je pro vás stvárnit. Já věřím, že se budete bavit. A dnešní příběh, o čem bude, to se dozvíte za malou chvilku. Tak a pojďme na ten slibovaný příběh, který je inspirován skutečnými příběhy vás, diváků. Já vítám paní Miroslavu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak a ten příběh. Z jedné strany se může zdát jako nebezpečné pronásledování, jako činnost, která vás obtěžovala, urážela. Z druhé strany se může zdát možná jako nešťastná láska. Jak to hodnotíte vy? Víte, ono to začalo úplně nevinně. Vlastně pan Robert, když nám nastoupil nějak před 3 lety, tak byl jakože v pohodě, slušný chování, občas jako koukal víc, občas míň, ale byl takovej jakože... Aby jsme si to ujasnili, vy jste s panem Robertem, je to příběh, který je mezi vámi a panem Robertem. Ano. A je na pracovišti, kde pracujete? Já pracuji vlastně ve firmě vydavatelství a on tam byl jakoby přiměn k nám do kanceláře a dělali jsme vlastně spolu hnedka od začátku a tam už jsem viděla takové pochybnosti v tom, že nebude úplně vyrovnaný. Myslím si, jestli má nějaký osobní život, nevím, ale... Když hodnotíte, že není vyrovnaný, jako jak jste na to přišla, jako že na vás koukal nebo... Pořád. Nebo jako obtěžoval vás, nebo za vámi chodil, nebo jako co? No prostě pořád na mě koukal, sledoval mě, civěl. Já jsem si kolikrát říkala, jestli nemám na ruby svetr, nebo jestli nemám někde něco špinavého. A pořád do očí vadilo. Mě fascinoval. Jo, vadilo. Vadilo, protože když je to 5 minut, tak neřeknu, ale 20 minut, hodina v kuse na mě civěl. A vy jste jeho kolegyně, nebo nadřízená, nebo co? Já jsem šéfová. Vlastně celý... Že vy jste v jedné kanceláři, ano. A on na vás jako zíral. Vy jste si toho všimla, takže už to bylo tak, jako že jste podvědomě tušila, že vás stále jako sleduje. On mě pronásledoval. Já jsem šla třeba s kolegy na oběd, nebo jsem šla někam se projít, nebo pro něco. A pořád jsem ho cítila v patách. Všude mě pronásledoval a hlavně ty květiny. Já jsem prostě přišla do práce a to bylo dnes a denně čerstvá. A on k vám nastoupil do práce, ano. A za několik týdnů teda se tyhle věci začaly dít. Ano, to byl dnes a denně květina, čerstvá květina. A vám to vadí? Ne, vadí, ale když je toho, co se říká, A co vám na tom vadilo? On se vám, on, to, že je váš podřízený, nebo ty kytky, nebo to, že to viděli ty ostatní lidi na pracovišti? Jedno s druhým. Prostě necítila jsem se tam vůbec svobodně. Pořád jsem ho cítila jak psa. Pořád za mnou všude chodil a hlavně ty kytky. Mě nekupoval ty kytky. Vlastně on tvrdil, že je má ze zahrádky a že jsou vlastně čerství, ale vlastně zjistila, že on vlastně bydlí. A on se snažil získat vaší pozornost tím, že vás prostě kontaktoval. Jo? Vy jste to nechtěla a on vás jako kontaktoval osobně. Chápu, že když jste jeho nadřízená, tak za váma musel přijít. Vy jste říkala, že jste dělali kde? My jsme dělali normálně v té kanceláři hlavní toho vydavatelství. A vy jste jako, když je váš podřízený, no tak za máma přijde a ptá se, mám udělat tohle, mám udělat tamhle, to je normálně, to fungovalo dobře. Jo. Ale pak jsem si ho k sobě posadila, protože jsme spolu editovali nějaký text a on se na mě prostě nalepil úplně jak sliz a prostě nešel odlepit, byl prostě úplně nechutně. A vy jste mu to říkala? Ano, říkala jsem mu to prostě, ať toho nechá, že prostě ho mám ráda jako kolegu, že je mi sympatický, že svoji práci vlastně dělá naprosto v pořádku, ale tyhle ty osobní věci ať si prostě nechá doma. Vás nezaujal, vy jste mu řekla, že ne, že si to nepřejete a on prostě pokračoval. Ano. Až to bylo teda nepříjemný a vy jste udělala co? No vlastně bylo to tak, že jsme měli jeden večírek vánoční a neskutečný. A všichni tam předváděli, někdo zpíval, někdo tančil a Robert přišel a představte si, složil mi básničku.
To je hezký, ne? Tu básničku tam řek, okamžitě na mě všichni začali koukat. Bylo to prostě trapný, já jsem se celý večer styděla. No, to bylo šílené. A prostě. O čem byla ta básnička? Jako, že vás miluje a že vy ho nechcete? Nebo... Ano, vyznává mě tam lásku prostě. Vyznává mě tam lásku a naopak tam vyznělo, že se milujeme oba dva, protože ty lidi pak na nás jako koukali a i jako na mě. No, cítila jsem se strašně, bylo to prostě trapný. A. Tak jsem požádala o to, aby ho prostě sesadili, aby ho sestřelili, aby šel pryč. Takže je to takový sexuální obtěžování opačně, jo? Že... Jo. On harašil na svoji nadřízenou. Většinou to bývá tak, že nadřízený si vyžaduje nějakou pozornost sexuální nebo vztahovou pozornost u svých podřízených a zneužívá tu svoji pozici, že se bojí mu odmítnout nějakou protislužbu nebo rande nebo já nevím. A tady to bylo teda opačně, ale vy jste využila tu svoji nadřízenou pozici a řekla jste mu, ať jde pryč. Vlastně jsem ho poslala dolů do skladu, kde bych Takže ho teda on dokonce byl kvůli tomu přeřazený někam jinam, abyste to neviděla. Ano, neměla jsem ho vlastně na očích dělo? A začal mě hodně pomlouvat. Mezi kolegy. Měli jsme tam fakt super partu a začal o mě šířit takový klepy, že jsem se na večírku vyspala, kde s kým, že jsem tam byla opilá. No prostě neskutečný. Tohle to je pozice advokáta, jo, to, co jsem tady já, protože musí vyslechnout všechny tyhle ty příběhy a pak se pokusit vás nějak jako navéct. Tak on vás jako pomlouval. Vy jste na něj podala žalobu, co jsem pochopil a co v ní jako chcete, aby toho nechal? Aby toho nechal a samozřejmě, aby se mě písemně omluvil, protože... Aby se vám písemně omluvil. Samozřejmě jako moje pozice a vůbec moje čest je tím to prostě pošramocená. Tak já teď pozvu pana Roberta, jo? Děkuju. To je možná překvápko, nepřekvápko, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane Roberte. Slyšel jste to v vemte místo, slyšel jste to v zákulisí? No, radši bych vám, pane moderátore, řekl, že ne... Ale upřímně řečeno, ano. No tak já vám to zrekapituluji, jestli jste neslyšel všechno. Já doufám, že tady nezačnete prát. Já mezi vás, když tak jako skočím, aby tady to... Vidíte, že paní Miroslava se netváří úplně příznivě nebo mile na vás. Ale vy jste prý nastoupil do vydavatelství, kde vaší nadřízenou je paní Miroslava, nebo ano, byla paní Miroslava. Vy jste si vyžadoval kontakt s ní, vy jste jí neustále... kontaktoval v osobní rovině, což paní Miroslavě bylo nepříjemný. Ona vám řekla, že si to nepřeje, abyste tom přesto pokračoval. Padlo tady to, že jste nosil květiny, že jste za ní chodil a tak dále. Po pracovišti, asi i v soukromí. Ano, všude. Když jsem se ukázala na konci města, už jsem ho měla v patách. Jako... No, tak to slyšíte. Teď já nevím, jestli na obědy, nebo že jste, když jste šla z práce. Tak, všude, do cukrárny, když jsem si šla koupit spodní prádlo. Věděl jste, kde bydlí a tak. A i to bylo nepříjemné, paní Miroslavě. Vy jste byl dokonce přeřazen na jinou práci, jestli jsem dobře pochopil. A přesto jste toho nenechal. Jako proč? Pane moderátore, já si myslím, že je to úplně jasný. Já jsem jí miloval, já jsem se nešťastně zamiloval. No. A bohužel teda do té nesprávné osoby. A bohužel to taky tak potom dopadlo. Byl to určitý sen, který jsem měl v hlavě, který se mi prostě nesplnil. No a je mi strašně líto, jak to prostě teď, že tady vůbec jsme kvůli tomu, že to vůbec řešíme. Tak ono to je poučné i pro diváky. Já jsem tady ve strašně blbý pozici, jo. Já vás mám nějakým způsobem rozsoudit a musím se v tom nejdřív vyznat, abych nějak... pochopil, kde je pravda. Tak vy jste teda se zamiloval do paní Miroslavy, ale ono to bylo neopětované. Ano, bohužel. Neopětované. Jak dlouho jste to zkoušel přivolat její pozornost a zjistit, jestli by ten vztah neopětovala nějakým způsobem jim zaujmout? Víte, ono je to vždycky tak, když muž chce zaujmout ženu, no tak to musí dělat samozřejmě logicky způsoby, které jsou milé. Ale pokud jí to bylo nepříjemné, což ona vám říkala, no tak proč jste v tom pokračoval? Já si myslím, že jí to ze začátku příjemné bylo, ale já jsem se do ní zamiloval od první chvíle. Určitě to znáte sám. Od první chvíle to byla láska na první pohled. Slyšíte to? Slyšíte to, co tady říká? Já bych za ní šel až do pekla, nebo nevím kam. Prostě to byla osoba, když jste se ráno probudil, tak jste viděl před sebou jenom jí a nikoho jiného. To se stane v životě, akorát když ta láska je neopětovaná, snažíte se získat pozornost toho milovaného objektu, tady paní Miroslavy, tedy já docela oceňuji, že jste sem přišli, jo, ale
A když je neopětovaná, no tak prostě se s tím musíte jako vyrovnat. Nemůže to dojít do fáze žaloby. Ona, paní Miroslava, na vás podala žalobu, ať jste toho necháte. A pak takovou zajímavou věc, že se vám má, že se jí máte omluvit. Paní Miroslavo, jako omluvit vám dopisem nebo to říct těm kolegům vašim, protože jestli jsem to dobře pochopil, vám to bylo nepříjemné právě proto, že se to odehrávalo na pracovišti. Ano, měl by opravdu napsat nějaký společný dopis, ať už v něm stojím já nebo ne, ale hlavně těm kolegům, na kterých mi samozřejmě záleží, protože on tam tvrdil, že jsem s nima spala na večírku, na Vánoce a že jsem tam byla opilá. Miroslavo, ale teď to všichni ví. To je přece pravda, teď si tam otravovala každýho chlapa. Nejseš normální. Ty jsi normální lhář a podvraťák. Podívej se na sebe. Já nejsem žádný lhář. Jsem tě to stačí. Miroslavo, to není vůbec ty pravda. Ty ostudy už bylo dost, já stačí. Já jsem tě miloval. Já taky tebe jsem ne. Se podle toho choval. A to, že jsi tam otravovala lidi a tak dále, že jsi byla opilá, to je pravda. A to, že tě teď nemají lidi rádi ve firmě, za to já přece nemůžu. Rádi. Ty šmejde jeden, co to tady říká. Počkejte, ale ne, ale fakt si nenadávejte. Já jsem to potřeboval jako pochopit, tak počkejte. Složil jste tu básničku na ten vánoční večírku nebo ne? Vánoční řekl jste večírek. To před těma kolegama, no tak zase na druhou stranu pochopte paní Miroslavu, jo, protože je to jako nepříjemný, jo. Pokud je to neopětované, je to nepříjemné, tam před kolegy tedy všichni se na vás koukají, na vás i na ní, co v tom bylo? Vánoční večírek, to byl krásný večer, kde jsme si opravdu všichni tak nějak sedli, všichni jsme tam byli takový přátelský a já jsem tam složil básničku, ale to už bylo tehdy, kdy jsem věděl, že to nemá smysl, že ta láska právě, jak říkáte, není obětovaná, tak jsem jí složil básničku, kterou jsem tam přednesl. A ona sama za mnou přišla řekla, že se jí ta básnička líbí. Teď to je pravda, teď to ví všichni. No. Bože, ty jsi idiot, jsi normální, tady sedí, rozumíte? Se, co říkáš? Ale teď tady sedí. Ale hážeš na mě špínu, proč to děláš? Máš to zapotřebí. To je neskutečný šrot, já se s ním odmítám bavit. No ale vidíte, že jste docela ostrá, jo? No tak to se stává. Tak se musím bránit. To se přeci stává, já jsem tě někdy objala, ani klackem bych se tě nedotkla. Prosím tě. Se na sebe podívej. No, ale je to nutné takhle urážet? Prosím vás, pane moderátore, po té básničce jsme si dali spolu drink u baru, objali jsme se. S tebou, jo. Já jsem ti sám slíbil, tak. Že už tě nebudu obtěžovat a to jsem mimochodem splnil. No a teď, počkejte, a padla teď žaloba. No dobře, tak já nevím, co se tam dělo, těžko to můžu hodnotit. Nevěřte mu, lže. Ale víte, ono je to tak, že pokud je láska neopětovaná, tak většinou pak přejde do takové fáze nepříjemné, odmítavé, možná někdy i mstivé. Jo. To se vás stalo, jestli jsi i chtěl paní Miroslavě se pomstit, jako že ji budete pomlouvat, že nějak ublížíte, jako trest za to, že vás jako odmítla, to jste jako udělal. Protože to se zdá i vadí jako nejvíc, to prostředí na tom pracovišti. Jo. Pane moderátore, to jsem samozřejmě neudělal. Já jsem ji nijak nepomlouval, nikde jsem ji nešpinil. Proč se mnou nikdo v práci skoro nebaví? Všichni na mě koukají, jak na odpaďák. A není to... Koukají se na tebe, já vám řeknu, proč se na ní takhle koukají. Protože je zlá, protože je zákeřná. Ona, jsem zlá, ona je výborná, že tě nemiluju? Organizátorka, jsi ale taky výborná. Za to nemůže, že jsi mě odpadl. Ani nechci říct, co. A není to tak, paní Miroslavo. Ne, já si tady stoupnu zezadu za vás. Není to tak, že jste taková ostrá na víc lidí? No tak tady, jestli to dobře chápu, pan Robert chtěl přilákat vaší pozornost, chtěl s váma mít vztah, vy jste to prostě odmítla. Ano. Zcela evidentně, Robert jako se v tom nevyzná. Aha. Nakonec to pochopil, že ho nechcete. Vy tvrdíte, že přesto, že to pochopil, stále pokračoval v tom kontaktování. Ano. Ale když vás poslouchám, není to tak, že máte konflikty s víc lidma? Já si myslím, že to tak není. Konflikty začaly být, až když tady Robert vlastně se mi začal mstít a začal o mě vykládat klepy. Já jsem ale se že... tím nemstil a nic ale jsem o sobě nevykládal. Ale vycházím tak nějak dobře. To, že mám samozřejmě pozici paní vedoucí, tak nemůžou všichni se mnou jednat jako
jako s dítětem nebo s nějakým... A proč by vás jako neměli rádi ve firmě, v tom kolektivu? Protože je zlá na všechny. No ne, protože jste odmítla tady Roberta. Ty se dělá, Roberta. Či ty jsi úplně... A protože běhá zaše, já vám něco řeknu. Tak já to, víš co? Tak já to teda řeknu, Miroslavo, já to řeknu tady přede všema. Ona totiž má takový, jak bych to řekl, určitě to znáte, takový... zvláštní vztah se šéfem, jo. To chcete říct, že s ním spí? To není pracovní vztah, to nevím úplně, jestli spolu spí nebo ne, asi osobně myslím, že jo. Ale mají spolu takový zvláštní vztah a právě, když se stala, když byl ten večírek a když se stala ta velká akce, ta velká aféra, že jsem si teda dovolil tu básničku nějakým způsobem pro ní zarecitovat, tak ona, aby předběhla ty ostatní, tak hned běžela samozřejmě za šéfem, že jo, teď mu to řekla. Víš, jak to se všechno, tady připadá? Teď to všechno, ještě jedno? Teď mluvím já, pak budeš mluvit ty. A teď to všechno řekla tomu šéfovi, jo, takže samozřejmě to všechno předběhla a výsledek byl takovej, že on si zavolal mě, místo toho, aby vynadal jí, jak ona se chová, aby si zjišťoval ty informace v té firmě, tak zavolal mě do kanceláře a pozor. A dostal jsem výpověď. V pořádku. Místo nějakým domlouvání jsem měla proplesknout a ty kytky ti strčit někam. Krásně si měla vážit toho, že ti děláš postupu a teďko, se stydím. Počkejte, ale teď je to tak, že když někoho chcete získat na svoji stranu, mít s ním vztah a on vás nechce, čím víc tlačíte, tím je ta reakce odmítavá jako silnější. Říká se tomu antimanipulativní reakce. Jo? A když vidím, jak je paní Miroslava naštvaná, tak mám dvě východiska. Buď je opravdu agresivní, anebo jste to jako přehnal. Protože takhle prudká odmítavá reakce, pokud byste byl gentleman, pozvali na večeři, koupili kytku a ona vám řekla, nezlobte se, já s vámi žádný bližší vztah nemůžu mít, budeme kolegové, tak by se to takhle asi nestalo, tak by se to asi takhle nevyhrotilo, ne? Nemáte v sobě nějaký pocit, že jste to přehnal? Co bych vám k tomu řekl, to byla zaslepená láska prostě a když jste zaslepený, je zamilovaný, tak přece nehlídáte to ostatní, nevidíte doleva doprava. Stoletá, nenechal jsi mě ani nadechnout, kdyby si za mnou mohl na záchod dámský, tak tam snad půjdeš. Ale prosím tě, co bych dělal na dámském záchodě, jak se to se mnou tady bavíš, prosím tě. Ale uznejte, že jako nepřestoupilo to nikdy jako intenzitu, že by vás Robert fyzicky obtěžoval nebo pronásledoval. Ještě aby fyzicky. Jsem samozřejmě nedělal. Bych mu dala tečku hned. No vidíte, vy se ubráníte. A pronásledoval vás ve volném čase? Třeba? Ano, všude. Prostě všude. Jsem tě, prosím tě, pronásledoval, pane moderátore, ale to už nemá obdoby. Já jsem tě pronásledoval, co to tady ty povídáš? Oči, ty tvoje mrtvolně zvěří oči. A teď kteřná ženská, že to je úplně neuvěřitelný. Jdi se léčit. A teď jako co? Tak jste teď vás jako poučím, jo. Mezilidský vztahy. Vztah partnerský, to je samozřejmě oboustranná věc, ta musí být dobrovolná. Pokud tady z jedné strany vůle není, no tak nemá smysl se o to dál pokoušet. Víte, ono je mnohdy tedy lepší počkat. A pokud mezi vámi něco bylo, tak teď tu odmítavou reakci větším tlakem nezlepšíte. Pokud mezi vámi něco bylo, nějaký vztah, no tak třeba po nějaké době se paní Miroslava obměkčí nebo vám vyšle nějaký signál, ale tady to vůbec jako nevypadá. Ale já jsem jí přece to... neobtěžoval, tomu nemůžete věřit, pane Sokupe. Já jsem jí obtěžoval tím, že jsem jí občas koupil kytku, občas? Teda možná. Jo, každý ale to by den. Si měla být já ráda. Já už jsem nevěděla, kam je a mám to je všechno. Kytku. Já jsem jí nepomlouval nikde, to bych chtěl teda zdůraznit. Nikde jsem jí neobtěžoval. Nějak jsem jí neosahával. Nebo no jo, nešťastná láska. Tak a teď Miroslava vás nechce. Ne, podala na vás žalobu, mezi vámi k žádnému zblížení nedošlo, nemůžete tvrdit ani jeden z vás, že mezi vámi byl vztah, přesto je tady takhle intenzivní odmítavá reakce. Na mě to působí, se přiznám, já jsem, víte, paní Miroslavo, já jsem nepřítel jakéhokoliv obtěžování. A když jste přišla do studia, tak ten váš příběh byl jasný. Vy jste obětí šikany. Vy jste obětí neodbytného ctitele, kterého vy nechcete, on to nechce pochopit a ničí vám to život. A teď začíná mít takový pocit, že to bylo možná trochu jinak.
No, a jak? Konečně to někomu došlo. Já vám strašně děkuju. Jako ona, že držíte při sobě. Já vám strašně děkuju, pane Soukupek, protože ale konečně to někomu došlo, jak to opravdu je. Prostě akorát, chláp se zamiluje. Nevím, jestli jste takový chudák a musíte za svojí vysněnou láskou chodit až buchy. Prosím tě, to už musíš být drzá tak, úplně všude. No a teď počkejte, já se chci dopátrat toho. Za A, vztah jsme si řekli, mezi vámi být nemůže. Ono tedy, to bývá tak, že ty odpudivé síly mají mezi partnery, mají menší trvanlivost než ty přitažlivé. Možná po čase ten názor trochu změníte, ale teď vidíte, že je to nesmiřitelné. Teď se s tím nedá vůbec nic dělat. Až na to, že vy jste odešel z práce, nejdřív jste byl přeřazen na nižší pozici, do skladu, pak jste byl tedy vyhozen, dostal jste výpověď, jo. No, nebo ještě teda jsem, ještě tam budu asi 14 dní, ale a říkáte přetěším, to, až vypadnu. A říkáte to proto, že paní Miroslava má tedy blíže k vašemu šéfovi a využila svého vlivu, abyste prostě z té firmy odešel. No samozřejmě. Já se snažím teďkon zjistit, co vám vlastně na tom tak vadilo, protože se přiznám, že nevím, jestli ti vaši kolegové mají takovou sílu, jestli jste opravdu byla takovou obětí výsměchu kolegů, nebo si to vymýšlíte? Jako vy mě chcete říct, že to, jak se na mě dívají, to, jak se mnou mluví, jak se mnou dřív chodili na oběd a chodí beze mě, tak chcete říct, že je to tím, že bych si to nějakým způsobem, že bych se na to mastila, proč bych si to vymýšlela? Já se za to ptám totiž. On je ten důvod. Já se on snažím dopátrat pravdy. Chcete-li říct, jsem tady v pozici. Tady má být někde v blázinci. Jsem tady v pozici advokáta, soudce a poradce. Že se nestydíš. A proč tam jste vlastně v té firmě? No, jsem tam už samozřejmě nějakou dobu a pracuji tam jako editor, takže to už je určitá vážená pozice. Nicméně, jak jsem říkal, tak díky teda, bohužel teda, vzhledem k tomu, že jsem dostal tu výpověď, tak se 14 dní končím. Nejdřív mi to bylo trochu líto, a pak jsem si říkal, víte co, ono je to lepší. Ono je to lepší, protože tam je takový intriky v této firmě, tolik faleše, to je dáno, upřímně řečeno i hnusoty, ale že si to nedovedete představit. Ale víte, zase na druhou stranu, teď jsem byl nepříjemný na paní Miroslavu, ale teď budu zase na vás, jo. Jdete do práce, kde jsou nějaké mezilidské vztahy. Každý z těch zaměstnanců tam má partnera nebo manžela a tak. Partnerské vztahy tam jsou. Není výjimkou, že samozřejmě partnerské vztahy vzniknou na pracovišti. To samozřejmě výjimkou není. I když se říká, co je v domě, není pro mě, většinou to nedělá dobrotu, pokud vznikne partnerský vztah na pracovišti. Přeci musíte vědět, že pokud jste se takhle otevřeně ucházel o vaší šéfovou a ona vás odmítla, že to pro atmosféru v té firmě pro vás nebude dobrý. Dokonce paní Miroslava říká, že to není dobrý pro ní, pro atmosféru v té firmě. To jste přeci musel vědět. V případě, že jste to tam takhle rozčísnul, no tak možná bylo na místě odejít. No, to máte pravdu. Ale víte co? Kromě toho, že mě přeřadili předtím do toho skladu, když se k tomu vrátím, tak kvůli ní ještě vyhodili dva další kolegy. Takže já nevím úplně upřímně, kdo ten kolektiv. Jak to můžeš vědět, že kvůli mě? Kdo ten kolektiv rozčesává. Úplně upřímně řečeno, já si myslím, že to nejsem. Že ano, samozřejmě, mohl jsem se trošku víc krotit možná, ale víte co, v tu chvíli takhle nepřemýšlíte. Ale přeci uznejte, že tohleto, jako do práce nosit květiny, aby každý viděl, že se ucházíte o svoji šéfovou, nemohlo přeci pomoci ani květiny, vám. Srdíčka, perníkovi, ani vám, s jménem ani Miroslavě, no. Robert. Prosím tě, dostala si jednu kytku a děláš tady z toho. Jednu kytku? Jsou jich plný hřbitovy po cestě z práce. Ty. No hřbitovi možná, už toho ale určitě nemáš doma. No tak to vidíte, takhle to chodí mezi lidmi. Víte co, pro tohleto, jak to tedy skutečně probíhalo, co je důvodem zhoršení těch vztahů na pracovišti, to je podle mě klíčová věc. A já jsem si pozval ještě jednoho člověka, právě vašeho kolegu, jo, pana Adama. Já ho přivítám tady ve studiu, nebo ho pozvu, ať nám řekne, jak to tam teda bylo.
Dobrý den, pane Adame. Dobrý den. To je u nás místo. Slyšel jste to v zákulisí, co se tady děje? Slyšel, slyšel. Tak helejte, velmi jednoduše. Tady pan Robert se ucházel o paní Miroslavu. To se mezi chlapem a ženou může stát. Snažil se získat její pozornost způsobem poměrně neobratným, dá se říci. Na pracoviště jí nosil květiny, chodil za ní na pracovišti, dal si pozor na to, a teď to rekapituluji, jo, protože vy nás musíte rozsoudit, dal si pozor na to, aby všichni viděli, že se o ní uchází. To je jeden velký otazník. Proč to dělal tak, aby to tedy všichni viděli na tom pracovišti? Proč to nedělal potajmu, aby si to zejména všimla paní Miroslava? Přesto přeze všechno, že to bylo nepříjemné, a ona mu to dala najevo, tak v tom jakoby pokračoval. Vygradovalo to, že se povaha paní Miroslavy celá evidentně projevila, protože je celá evidentně temperamentní pro ostré slovo. No to je, daleko. To máte pravdu. Možná to pana Roberta na tom bavilo. Pro ostré slovo nejde daleko, dokonce podala žalobu a rozčila se, nechala ho přeložit do skladu a tykon dokonce dostal výpověď. Tohle všechno jí dává Robert za vinu a paní Miroslava říká, prosím vás, já vůbec nevím, co mám dělat. Je to blázen. Teď se vás nechci dotknout. Je to cvok na všechny moje signály, že ho nechci, že nechci, aby náš vztah překročil ten profesní vztah, říkal, že ho to nezajímá a že chce mě. Nevím, co mám dělat, tak jsem ho nechala přeložit. A teď si stěžuje paní Miroslava, že na tom pracovišti je to hrozně nepříjemné, že na ní všichni koukáte, že je to pro ní nesnesitelné, tak říká, protože má na sobě tu skvrnu na pověsti. Takhle jsem to pochopil. Prosím vás, pane moderátore, já se omlouvám, ale musím do toho vstoupit. Jakou skvrnu na pověsti? Ty už nikam nesmíš. Prosím vás, aby tak bylo jasno, já nejsem ani úchyl, ani žádný maniak. Já jsem prostě normální chlap, který se zamiloval do ženský. Prosím, teď mě nechte domluvit. Který se zamiloval do ženský, bohužel teda nešťastně, ale ona toho jenom využila, chápete to? A čeho? Ona jenom využila svý ženskosti, jenom svý ženskosti si využila, nic jiného si neudělala. Styď se. Podívej se, jak ale víte, ona ta většinou bývá pravda, někdo prostě. Já vás jenom upozornit, že nebezpečné pro následování, pokud je způsobilé kontaktování, dokonce se v zákoně říká prostřednictvím elektronické komunikace nebo jinak SMS-kami, telefonováním, obtěžováním, pronásledováním, pokud je způsobilé způsobit újmu na zdraví, majetku a tak dále, tak můžete jít až do vězení. Jo? Pane Soukupe, já vás upozorňuji a říkám to už opravdu naposled, že jsem nikoho nepronásledoval, nikoho jsem neobtěžoval. A telefonem. V soukromí. Všude jsem tě ale vůbec ráno ne. Jsem se probudila, už jsem tě viděla všude. Tak vůbec to není tak pravda. Tak mi teď řekněte. Že jsi mě viděla, to ti věřím, protože vidíte, jsem hezký chlap, který jo, ty už dlouho neuvidíš a tomu teda věř. Tak a no vidíte, tak a teď nás rozsuďte, jak to teda bylo na tom pracovišti? Takovýho chlapa už neuvidíš. Já proti Robertovi nic nemám. Ale myslím si, že to už jakoby přeháněl, jo? Takové to, ty dárečky, ty květiny, které to všichni viděli. Takže vidíte, Roberte, tady se potvrzuje to, že jste to jako dělal, že jste tam nosil ty dárky a kytky a takové. To dělal. Ale dostala jednu kytku, já nevím, jednu bombonieru, ale jednu to je kytku, všechno. Určitě, já jsem nenosil, jak vám říkala ta nádhera, že jsem nosil každý den kytky, každý den nějaký bomboniery, nebo co jste říkal. Vždyť jsou k tomu svědci, kdy to vidělo spousta lidí. Všichni viděli i na tom vánočním večírku, tam se úplně projevil. No a ta báseň. Na vánočním večírku jsem složil báseň, ano, a to je všechno, co jsem udělal. To byl trapas, Roberte, to byl takovej trapas, že do dneška si to pamatuju. Nás teď rozsoudí, povídejte. Já si myslím, že pro paní Mirku to muselo být strašné, takhle před tolika lidma a ty ještě takhle prostě. A ty tam ostatní zpívali taky a tančili. No ale nikdo nepředváděl to, co ty tady. No tak takhle. A bylo to tak nepříjemný, že to bylo způsobilý poškodit paní Mirku nebo paní Miroslavu jako na pověsti a postavení v zaměstnání. Bylo to tak intenzivní, bylo to nepříjemný. Řešili jste tam jako všichni na tom pracovišti? No, řešilo nás to spousty, takže jako jo, určitě no to jí to na pověsti nepřidalo to. Na té. A odnes to někdo třeba na úřad práce si stěžovat, nebo dozvěděl se to nějaký úřady, že tam tyhle ty věci se dějou? Protože víte, do práce chodíme a jsme nějakým způsobem chráněni.
chráněni. Jo? Chráněni tak, abychom měli bezpečné pracovní podmínky, aby jsme nebyli vystaveni nějakému ponižování, šikanování a podobně. Na to všechno zákony pamatují. Na ty mezilidské vztahy v oblasti vztahové, sexuální příliš nepamatují, ale opírá se to o to, že se na pracovišti musíme cítit důstojně. Samozřejmě jakékoliv náznaky sexuální, ať už ze strany muže k ženě nebo opačně, správné nejsou. Myslíte si, že to jako přesáhlo tuhle tu rovinu, kdyby se s tím třeba mělo jít na úřad práce? Tak teď mě zajímá, co řekneš. No, já si myslím, že by se to napřed mělo vyřešit v rámci firmy, v rámci naší té, ať si to vyřešíme sami. Tam. Nemyslím, že by se to mělo tahat někam na úřady. No ale paní Mirka na něj podala žalobu na Roberta. To je jako vážná věc. Já vám se jenom jako poučím, jo? Protože ty žaloby jsou buď na to, aby se někdo něco dal, aby někdo něco konal, aby se někdo něčeho zdržel, anebo se něčeho vzdal. Jo? Vy jste dala žalobu, aby se zdržel tedy toho chování. Ano. Plus, aby tedy konal, konkrétně se vám omluvil. A aby se nepřebližoval už. Peníze jste nechtěli, ale nechtěla, ale je to jako zajímavý, jo. Za co se tím mám? Ale je to zajímavý. Za co se tím mám omlouvat? Protože se měl omluvit tak, abyste se to dozvěděli všichni v práci. Celý firmě, nejenom mě. Že paní Mirce nejvíc za tom záleží, jak co si o ní myslí v práci, jo. No. Všichni se ke mně otáčejí zády, je to kvůli tobě. Otáčejí se k zády k tobě z toho důvodu, že jsi falešná. Idiot. A kde jsem falešná? A mohli byste se přestat hádat? To je jediný důvod. Mohli byste se prostitutka? No vidíte, ale mohli byste se přestat hádat, protože já teď jako mám pochybnosti, jak to tam bylo. A pan Adam je jediný svědek. Víte, ono je hezké mluvit o tom, co kde kdo říkal, ale vždycky je hrozně důležité slyšet to od toho, který to vnímal na vlastní oči, na vlastní uši, který to prostě viděl a v té situaci byl, tak mi to řekněte. No já si myslím, že už toho bylo opravdu strašně moc, jo. Jednou jsem dokonce Roberta viděl po pracovní době, když jsem si... Kde? Po pracovní době, když jsem se vracel pro něco do kanceláře zpátky, tak jak jí prohledává stůl, no, a to. Kouká na klávesnici, hladí tu klávesnici dokonce. Prosím tě. Takhle, no, čichá k propiskám, jako aby nasál asi nějaký její, tak no, jako to už je... To už je nechutné teda. Počkejte, ale uznejte, že tohle není úplně jako v pořádku. No, jo. Já rozumím, jako, to tak podal, že to není v pořádku. No ne, no tak to uznejte, že jako pro dospělýho chlapa. Já jsem tě viděl. Nevíte, jak to je. Pokud tady mám jasné svědectví člověka, který do toho není zaangažován, Adama, doufám, že spolu nemáte poměr, vztah. Že pak by ne. Pak, ne, protože pak by to nebylo nezávislé svědectví, ale pokud Adam říká, že to viděl, tak já nemám důvod mu nevěřit. Mimochodem takhle postupuje i soud. Pokud svědek toto říká a říká, že to viděl na vlastní oči, tak nemá důvod, proč mu jako nevěřit. Leda, že by se ukázalo, že tam má třeba nějaké svoje zákeřné úmysly, že si myslí na povýšení. Myslíte si na povýšení? No určitě ne. No, vidíte. Stačilo, kdyby se zakoukal do nějaký tak, jiný konkubínky. A v té místnosti jsem se v té kanceláři jsem samozřejmě byl, to je pravda. A nikdo tam se mnou nebyl, já tam byl úplně sám, protože samozřejmě ona má velmi silnou vůni. Já to určitě znáte. Ale ne, proto... Takže to samozřejmě bylo cítit. A mě ta vůně, mně se strašně líbila ta vůně. No, takže prostě... Takže jste tam... Já jsem to nechtěl říkat až takhle, ale máte pravdu. Hladil klávesnici. No, ale nikdo tam nebyl, to znamená, nikoho jsem tím neobtěžoval, nikoho jsem tím ani nemorazil. Ale jako střípek do toho vašeho chování to jako zapadá, no a dál. Jste měl dělat doma. A když teda tam paní Mirka řekla jasně ne a dala tedy odstup po tom vánoční večírku a tak. Co, dělo se to dál? Viděli jste to vy jako kolegové? Protože pak byl přeložen Robert někam do toho skladu, no. Takže teoreticky editor, za to na tom pracovišti už jako nebyl, ne? Takhle nějak. Ale z naší strany už potom nebylo vidět, že by někde něko koukal, že by někde jí pronásledoval, nebo z naší strany to nebylo pak už vidět teda. No a teď, hele, a teď jedna taková věc, jo, tak to jsme si vyřešili Roberta, aby jsme se blížili k závěru. Amerika, ona říká, že s ní nikdo nemluví, že se s ní jako nikdo nebaví, že je to kvůli konfliktu s Robertem a mě, na mě to zase působí jako podezřele. Pokud by vy jste z vlastní zkušenosti, ne vaše domněnky, vy jste určitě teda s kolegama, který nemají rádi paní Mirku, mluvil, znáte je a tak. Ten důvod je ten Robert, anebo je to ona? No vidíte, to mě ani nenapadlo.
Já si myslím, že spoustu lidí jako se přiklonili na stranu Roberta, ale víceméně proto, že vlastně tady ta naše Mirka je tolikrát tlačila do něčeho, co nechtěli vlastně pracovně. Adame, jsem jejich nadřízená, tak přeci musí to, že jsi nadřízená, ale neznamená, ale že máš být, no že se musíš chovat takhle arrogantně a zle. Ale no. Je to tak, opravdu jste to takhle, dělala. Jo. Co jsem dělala? No, nechte Adama, ať se nebojí, ať svědčí že o tom. Že jste vlastně víceméně naše zaměstnance a nás, mě, všechny takhle jako šikanovala. To je pravda. Konečně to řekl někdo jiný než já. Co, Adame? Jo. Takže letíš taky. Ty jsi manipulátor. No ale počkej. A poletíte oba dva. Tohle to tam nepotřebuji. Vy jste přišli do studia a teď tady vlastně Adam se má teď bát říct si to, co viděl. Já se ho ani neptal schválně na názor. Já jsem se ho ptal na to, co viděl. Jo. To, co mu říkali vaši kolegové. A teď vy... Říkáte, že ho vyhodíte, ale vy jste taky nepříjemný. Už vyhodím. Vy jste nepříjemný. Protože když po vás chci nějakou práci, tak vám to řeknu slušně. Normálně s váma vycházím teď, v pořádku. A co si jako myslíte? A teď vám něco řeknu, jo. Teď vám něco řeknu. Vám bych řekl, sklapněte, protože z práce odcházíte a Mirka vás jako nechce. A tím každý má svobodu. Svobodu si rozhodnout, s kým, kterým partnerem bude, s kterým bude mít vztah nebo nebude mít vztah. Každý má svobodu. Mirka vás nechce, důvody neskoumejte. A neskoumejme. Prostě vás nechce. Pro vás je to samozřejmě nešťastná záležitost. Samozřejmě. No ale víte, čas jak všechno... Jak to bolí? Dobrý, si to představit? Ale čas všechno tak zahojí. Tak někdo pofouká, hlavně vypadně už. Ale nemusí toho zase urážet, jo, je pravda. Protože ho nemůžu ani vidět. No dobře, ale teď se ukazuje jako jiná věc, jo. Že chování tedy Mirky na pracovišti možná nebylo tak idylický, nebylo tak jako hezký i k ostatním, nejen k vám, jo. A že ty důvody vaší neoblíbenosti jsou možná někde jinde, než ten nepovedený vztah, nebo ten pokus tady Roberta o vztah, ne? To byste asi musel mluvit se všemi. Adama, který říká svědectví. Chudák Adam sem přišel svědčit. Můžeš chvilku být ticha? No, vy taky. Ano. Tak Adame, tak svědčete. No, ona se i proslýchá, že teda v předchozí firmě, kde byla, tak tam taky prej udělala nějaké špatné věci a kvůli toho vyhodili polovinu firmy, jo. Takže to tam bylo v té firmě. Takhle jaký věci? Mluv konkrétně. A jak to tam bylo teda v té předchozí firmě? Že... Je pravda, já jsem měla se všemi úplně skvělý vztah. Akorát tam prostě přišel jeden, který nepracoval tak, jak jsem chtěla. Aha. Tak jsem mu slušně řekla, že buď to bude dělat věci, jak má, a jestli se mu to nelíbí, tak že má odejít. A Adame, ta situace tam graduje u vás ve firmě. Padají výpovědi, nebo jsou tam, je tam riziko toho, že budou lidi dávat výpověď, protože se ta situace teď tam personálně tak rozklížila, že to se, je pravda. Že se tam nedá vydržet, ať už z pohledu Mirky, ona s vámi, oni s ní. No, zatím se tam stávalo jenom takové věci, že když někdo nevyhověl tady Mirce a neudělal jí pracovně věci, tak paní Mirka šla za vedením, za šéfem. A žalovat. Si stěžovala. A následně potom ty dotyčné byly přesunuti na jinou práci nebo úplně vyhozeny. Ale až po několikátým domluvení, až když jsem s nima promlouvala několikrát, když to po pátý neodvedl tu práci, to co není měl, pravda. Tak jsem se šla poradit na vedení. Běžela, neboj ticho. Hned za šéfem běžela. Sklapni tě, no helejte, ale tady to začíná být ostrý. Takhle, já na závěr tohodle, počkejte, na závěr tohodle bych chtěl říci následujícího. Já tady vidím možná čtyři věci. Jo. Jeden je ten váš nešťastný vztah s Mirkou. Vy jste se do ní zamiloval. Bohužel. Můžeme si říkat, co to bylo za lásku, když je neopětována. Ani jste ji příliš neznal. Vy jste se do ní zamiloval, byla tam nějaká emoce. Bohužel jste dostal
bohužel pro vás, studenou sprchu, že Mirka o žádný vztah nestojí. Jo. Byla přímo ledová. To sice ano, ale to musíte prostě zvládnout. To se nedá nic dělat. Jo. Víte, co je nejhorší partnerským vztahu? Když se rozpojuje dlouholeté partnerství nebo manželství, protože to jste tak prorostlí, že je to opravdu řezničina, odřezat každou součást vašeho vztahu. Vy jste žádný vztah ještě neměli, proto to taková řezničina není. Je to pro vás nepříjemný, ale to se holt nedá nic dělat. Takhle to je. Tady jsem na straně Mirky. Ale na tom pracovišti, ty koukám tady na Adama, to jako tak jednoduše nevypadá. Mirko, nezlobte se, jo, ale zcela evidentně trochu zneužíváte svoji pozici nadřízené. Jo. To, že tady s Robertem nechcete nic mít osobně, tomu rozumím a tady stojím za váma, ale takhle křičet jenom proto, že tady přišel někdo svědčit a říct, jak to u vás je. Já se bráním jenom. No dobře, ale takhle si respekt jako ne, vybudujete. Já si myslím, že respekt mám docela dobrý a už protože jsem žena, tak ti pode mnou by prostě měli respektovat, že s nimi vycházím jako kámoška, chodíme na obědy, máme výborný vztah. Nehodím, když s tebou nikdo na ty obědy nechodí, můžeš nikdo už s tebou ani nechce chodit na ty obědy. Já mu fakt trefím jednou. No jo, ale takhle ne, no. On mě úplně vynervoval, mě úplně vydeptal. Víte, vedení... Život pomalu. Ale Roberte, neblázněte, ono vám život nezničil a prostě vás nechce, jo. Já jsem poprvý život ale... byl zamilovaný na první pohled. No jo, no, to se nedá nic dělat. Tak teď, se s tím musíte, vyrovnat. V tomhle tom za vámi nestojím. Ale na tom pracovišti, víte, ono si najít jako respekt u podřízených, bez toho, aniž by člověk křičel, aby vyhrožoval, aby tady, Mirko, tady na jednu větu jste začala vyhrožovat vyhazovem, tak ono to není tak jednoduchý. To se budete muset mírnit a možná se trochu změnit. Nebo vám ty lidi opravdu podají výpověď. Spíš přehodnotit. Asi přehodnotit. Podáte výpověď? No, zatím ne, ale jestli se to bude stupňovat, tak si myslím, že polovina naší firmy a určitě tu výpověď nemluv bude chtít dát. Kamaráde, mluv za sebe. Já ti poradím. Vykašli se na to, dokud je čas. No, ale to opravdu nemá smysl. O tom, co tady řekl. Takže jdete spolu, pánové. To byste jako neměla. A vy jste objektem takový, jak to říci, mýtu na druhou. Jo. Podřízený se snaží získat svoji nadřízenou, ale upřímně, vy se chováte způsobem, že já bych ve vaší firmě nebyl. Teda. Fakt? Mm. No, pak jsou ještě taky takový, který si nechají vyloženě kakat na hlavičku, to jsou nadřízený, s kterou dělají takhle, zametají s ní, ale já jsem prostě osobnost, jsem prostě samice, no, jako v přírodě. To jsme všichni viděli, já vám děkuju za to, že jste přišli. Do dalších vztahů na pracovišti vám mluvit nemůžu, akorát si myslím, že když to takhle povedete dál, tak to dopadne tak, že tam zůstanete sama. Já si taky myslím. Já si myslím, že ta firma jde stejně už někam do kytek, takže budu to muset přehodnotit a samozřejmě trošku přitvrdit, protože vidím, že jsem byla hodně hodná. Víte, no, pane Sokupe, tady přesně... Už toho nechme, vy jste ublížený. Adame, já vám děkuju za to, že jste našel odvahu přijít svědčit a vám, Mirko, no, tak palec dolů, ale palec nahoru, že jste přišla. Tak jo, naschle. Tak a chcete vědět, jak to celé dopadlo? Tak potvrdilo se to, co jsem si myslel. Ten pan Robert, ten z té firmy odešel, má nový vztah, pracuje jinde a na tuhle epizodu svého života by rád zapomněl, což je asi dobře a to jsem mu tady radil. Tak a za druhé, ta paní Miroslava, tam se opravdu ukázalo, že je nesnesitelná. Ostatně to jste mohli vidět tady při tom vystoupení. Nesnesitelná tak, že zaměstnanci, více než půlka té firmy, toho oddělení, které vedla, řekla, že buď dají výpověď oni, anebo půjde ona. Její šéf rozhodl tak, že z firmy tedy půjde ona, aby měl klid, aby nemusel řešit několik desítek lidí, kteří jsou na odchodu. Vážení diváci, tohle to je strašně častá věc. Soukromé vztahy na pracovišti. V zásadě nikdy to nedělá dobrotu a my jsme se dnes snažili stvárnit ten příběh tak nejlépe, jak jsme uměli.